si to i nahraju. Zdravím YouTube, vítejte u nového videa. Máme tady PES opening s klukama na streamu. Tady otvíráme první balíčky, jdeme na to. Zanechte like, určitě odběr aj na YouTube. Pojď! Nazdar, Vendulo, Vendulo, pojď! To si děláš prdel, to si děláš prdel! Epic donation! Donation! 100 korun bojo! Tak máš menší příspěvek na peky, moc toho nemám, když je člověk na týpoch celý novacenský boj, díky moc! To si děláš kotel! Zdravím YouTube! Uhuhu, Neymar, Neymar, Neymar! První pek! Je mi vedro, je mi vedro! Tak to si děláš kotel! No way! Paris Saint-Germain! Tak to si ze mě děláš opravdovýho kotelníka! Kámo, special už na tvý rejušky stejně nemá co padnout. Tak to si děláš kotel. Alexi, 238 bitů. Kámo, děkuju ti moc, děkuju moc. Takže end s Fifou. Jdu to koupit. Jako, vítejte v pesku, vole. Tak to si teď děláš kotel, ne? Ach, to si děláš kotel, ty vole. No. Jdeme dál? Tak, prvního hráče máme. Ale nalevo zrovna už někoho máme, myslím, no. Tak udělám si fotku na Instagram, no, ty vole. Pojďme follownout Instagram Johnny Hradil. Ty vole, to mám nějaký zamazaný, vole. Když tam to je v obráceně, já se s tím nemůžu vyfotit. Tak to si jako děláš kotel. Ještě tam hodíme nějaký filtr, jak to tady u mě vypadá hezky. Ty pičo, jako kámo, první balíček. No way. No way. Dávám to na Instagram, Johnny Hradil, určitě followni. Add to squad, asi je tam rovnou přidáme. No. Tak, hello YouTube. Hej, tak to nevěřím, borci. Nevěřím. Hej, tak to je mega holus. Kámo, jako fakt tohle je mega holus. Tak co teď, special packy, anebo ty druhý, když už nám tady nemá nic co padnout. Ty pičo. Už je to na instáči. Ujedom, ok, Neymar už nám padl. Thiago Silva. Tak teď Cavani ho nahrát a budu spokojený. Tak dáme asi ještě jeden tenhle, no. Několik let Fifi, žádný dobrý hráč, první pek pesko, Neymar, vole. Top. Ty druhý, OK, dáme ty druhý. Vezmeme nějakýho golmana. Nebo na golmany pekáme. Jaký pozice, borci?
si mě nechali umřít, tak čekám. Ludvík, mě padl Neymar, kámo. Tak to jsem mega rád, no. Mega jsem rád. Jinak zdravím YouTube, stále jedem video na YouTube, určitě hoďte like. A jdeme na další peky, jsme tady s klukama v šoku v chatu. No, spíš jenom já, kluci to mají na háku. Jaký pozice? Útok? Tvoje útok už jako docela máme, kámo. Máme tam, že jo, Dybalu na 7 zápasů, Neymara. Bez tak to všechno v útoku bude o Neymarovi už. Už teď to, ti to řeknu. Záloha obrana. Jinak vypl jsem songy kvůli copyrightu na YouTube, abych neměl bloklý video a mohl to tam hodit. V životě ti nedám už host, Skyline. Graslik, už mi tady kluci posílají zprávy. Ale dáme ještě jeden forward. A uvidíme, no. Vidíš, tady to vidíš, když tě má ta hra ráda. Tak pojď. Škoda, no, už jsme asi moc namlsaný. Kdo pak to bude? Salibur, ale dobrý rating docela poměrně. Ale zase levý křídlo, ty vole. Já potřebuji někoho napravo. Potřebuji nějakýho pravá, jakože na pravou stranu. Sonky ti hrajou pořád v pozadí. Jo, ale s Elgata, no. Tak tam by snad nemuseli být copyright songy v tom pesku. Ale to je jedno. Tak. Dáme teďko, potřebujeme určitě střed. Kluci. There are no empty player slots. Jak mám rozšířit klub? Nemám už místo na hráče v klubu. Hele, a tady teda není trh v tom pesku. Loan contract. Expand club. Asi tady, že? Tady. To se nějak musí koupit. Za GPčka. Aha, no, tak za tak málo dostanu tolik slotů, tak to je v pohodě. To je v pohodě. OK, pojďme dál, pojďme na ty peky, jsem na to nadržený. Kdo mi padl v pesku? Zatím Neymar, kámo. Jdeme na to, jdeme střed. Jdeme na střed. Tak pojďme. Here we go. Aspoň gold. Tak tohle byla škoda. Tohle byla hafo škoda, tyjo. Kdo to je, ty vole? Diaz. Ale jo, tak jako nějaký základní hráče pozbíráme. Já projel tvůj Instagram a nadržený nejsem, jak to myslíš? Jako, že seš nadržený. 260 lidí na Twitchi. Morci, díky moc. Ty já myslím, že nás tady bude 80. Dáme jednoho beka, jenom jednoho beka. Pak zkusíme štěstí na golmana a zbytek dáme do středu a na hrot. Tak pojď. Volím si tebe, Pikachu. Pikachu, vole. Jenom opět slotů. Aha, ok. Sampdoria, Strinič, a zase back, ty vole. Já potřebuji stopery. No, ok. Tak já to zase rozšířím. Hele, a tady fakt není jako trh, jo? A jak se jako, nemůžeš si koupit hráče, to ti musí padnout ten hráč, jo? A když ti třeba někdo padne, tak ho jako nemůžeš nějak prodat. Zvláštní. Já ještě jednou to vezmu. Jako to načítání je docela dlouhý, no. Nebo jako, dejme tomu. Dáme, určitě ještě dáme nějaký special. Škoda, že nemůžeme mít dvakrát Neymara. Můžeš si koupit scouty, který ti zúží ten výběr na pár hráčů. A ty scouty můžeš. Takže vlastně pak si nekupuješ hráče, ale scouty. A pak otvíráš balíčky. Takže si nemůžeš prostě koupit samostatně hráče. OK. To bude docela dlouhý video zase na YouTube, furt to nahrávám.
Ale tak jdeme na to, no. Možná to pak nějak editnu, aby se neřeklo. Tak dáme top agenta. Jdeme na toho jednoho golmana, zkusíme. Tady. One keeper. Jo, takhle. Aha, Grasslik, ok, dík. Tak pojď. Prosím, gold. Tohle je hodně unluko, takzvaně. No, už vidím ty kopačky. Foster? Tak ale to není vůbec špatný, kámo. Jinak doufám, že ceníte, že jsem ho poznal podle obličeje. Doufám, jste ho taky poznali. Angličan. No, ale jsem spokojený s Fosterem. Jsem hodně spoko, takzvaně. Tak a teď dáme záložníky a už forwardy jenom, no. Nevím, s kým budu hrát v obraně. Teď tam je gold, to cítím. Se to nějak vymazalo, ne, ty zlatý. Albrighton, LMF, no, OK, na tu pozici ještě nikoho nemáme. Dejme tomu. Neznáš Forstera, jo? Tumku, měj se, kámo, čus. Tak. Dáme ještě forwarda. Ty vole, ta černá koule tam. Pojď. A škoda. Kdo to je? Pičo, mě padne Willian, vole, ale tohle Willian asi nech. už si z toho, ale na Neymar mě to stačí, kámo, já jsem mega spokojený. Padl mi Willian. FMku určitě někdy ještě bude. Poslední dva packy, tak dáme dva special ještě. Tak jako peklak nic moc, no, zatím v pesku. Tak zkusíme, jedem. Fake. Tak pojď. Ne. Unluko. Diomande. No tak defenzivních hráčů máme dva zadky. Report za fake. A fono. Tak. Dáme ještě jeden, tady je velká šance na tu černou kouli. Pojďme. Pojď. Yes. Cavani, pojď. Nike. Silva, to je Silva. Mně padli dva nejlepší hráči, co mi mohli padnout. To si děláš prdel, ne? Mně padli dva nejlepší hráči, co mi mohlo padnout. Ty krávo. Tak to si děláš kotel. Wow. Tak tohle. Nejlepší pack opening ever, kámo. Tak tohle, pánové. Tak tohle. Cože? Ach jo. Tak dobrý, stopera už taky máme. Ne. Děláš si srandu. Jako... Mě fakt padly dvě nejlepší karty z toho, co mi mohly padnout. Fakt dvě nejlepší karty. Kdyby ten Cavani aspoň. Di Mariu jsem chtěl. Další 549, poprosím. Ronček tady nebyl, tady byl prostě Neymar nejlepší a Silva. A mě padly, hej, ne, já jsem otevřel tři peky a z toho mi dvakrát padly dvě nejlepší karty v té nabídce.
asi pre ten peklak začíná být pesko lepší od Fifi. Jako hafo, no. Hafo. Jako dal jsem do toho už 500 padé, no, kluci, nechce se mi tam do toho dávat upřímně další keše. Já si myslím, že na začátek super, jako. Mám to otevřít ještě dva peky za ty G-pointy, nebo ty G-pointy se mi pak budou hodit na něco jiného. Mám otevřít ještě za G-pointy. Hypni ten mač co nejdřív. No a pak zahrajem mač a vypnem to. Otevřem, OK, tak to dáme za ty G-pointy. Tak pojď. Tak mi to vyplo ty černý bíče, už ne. Ty kokso. Sertič, no tak na to ti seru. Ach jo. To je pekla, kupé na prd, kámo. Tak pojď, poslední pek. Jedem. Jo no, faka ne. Tak. Ne! To je taková škoda. Sakaj. To je taková škoda. Hej, ale to je mega hazard, ty míčky, kámo, to mě mega baví. Tak tohle je škoda jak svině. Ty krám, přesně mezi kozy, no. Škoda. OK. Tak to by bylo pro tenhle pack opening na YouTube všechno, díky moc, že jste to zlídli, doufám, že se vám video líbilo, no a tady máte jedno ponaučení, choďte live na streamy, je to docela sranda, hlavně když padají ty nejlepší karty. Díky moc, že jste zlídli video a my pokračujeme ve streamu.